V rámci transformace, která bude probíhat koncem tohoto roku a začne výstavba nových domečků a jednou z lokalit, kam naši klienti budou bydlet, tak chceme seznámit touto formou veřejnost s našimi klienty a samozřejmě i naše klienty s veřejností. Chceme ukázat, že mentálně postižení dokáží s přiměřenou podporou zvládat běžný život stejně jako ostatní lidé. Mně se tady líbí dobře a maluju i řepinky.